Vítejte na bohoslužbě apoštolské církve. My inzerujeme jiná bohoslužba, trochu jiná bohoslužba. Dneska bych řekl, že opravdu je trochu jiná. A už jenom tím, že tady máme vzácné hosty Davida a Donu Hágovi, můžeme přivítat možná už teď. A já za chviličku je trošičku ještě víc představím a máme tady ten úžasný den dnešní je speciální tím, že čtyři lidé, mladí lidé, sami svobodně, dobrovolně, bez jakéhokoliv nátlaku se rozhodli, že budou věřit v Ježíše Krista, že Ježíš Kristus bude jejich pán, že bude jejich vzor pro život a že mu odevzdají svoje srdce a svůj život. A oni dneska budou po shromáždění pokřtěni, takže hned jak tady uklidíme všechny věci, pozamkneme to, tak se přesuneme na Harcovskou přehradu a budou tady pokřtěni. Tak já bych chtěl poprosit, jestli byste mohli se postavit, vy, kdo dneska budete křtěni. Díky. Takže dneska jsou křtění a stávají se i členy naší té boží rodiny a i našeho sboru. Tak máme radost z toho křtu a z toho, co se tam bude dít. Vždycky je to takové moc dobré, moc požehnané. A já bych se vrátil zpátky k Davidovi a Doně. A kdo z vás je vidíte poprvé, tak Dona se za svobodna jmenovala Trhlik, ačkoliv vyrůstala v severní Dakotě ve Spojených státech. Její tatínek se jmenoval Emil Trhlík a její dědeček se jmenoval Josef Trhlík. A dědeček Josef v 18 letech v roce 1903 emigroval z Čech, z vesnice Mohelnice. Má to napsané ve svých imigračních dokumentech a odjel do Spojených států za lepší budoucností. Někteří znáte ten příběh, jak zázračně, nadpřirozeně, nedá se to popsat jinak, jsem se já s Donou setkal ve Spojených státech na jedné konferenci, kde bylo hodně moc lidí a jakoby náhodou jsme si sedli ke společnému stolu a od té doby oni sem jezdí a my jsme se podařilo dopátrat vlastně přímé příbuzné vlastně do Niny. Jsou tam nějací jako jenom přes jedno koleno vlastně příbuzní a jsou tam nějací i dva přímí bratranci, vlastně maminky, tatínka. A já bych chtěl poprosit, jestli bychom si mohli promítnout jenom ještě než budeme pokračovat v tom programu bohoslužby. Tak prosím o ten PowerPoint teďkonc. Tak takhle vypadalo první setkání s rodinou Trhlíků v Tojicích u Nepomuku v roce 2012. Z dalšího roku jsem nenašel teď rychle fotku, ale 2013 bylo zase víc a 2014, jak vidíte, v loni už bylo ještě víc, bylo něco přes 20. A letos ta schůzka proběhla předevčírem přes 30 trhlíků. A můžeme na ty další fotky. Dona měla velice odvedla úžasnou práci a úžasným způsobem otevřela svoje srdce a krásným způsobem tam mluvila, jak o rodině, tak i o jejich misijní práci. A pouštělo se tam i video, které i dneska tady potom uvidíme. A sdílela svoje srdce, sdílela evangelium a na konci toho svého proslovu pozvala lidi k modlitbě. A přes polovinu z těch přítomných trhlíků, podle mého skromného odhadu, se připojila k té modlitbě a otevřela svoje srdce Pánu Ježíši. Prostě ta půda byla úplně připravená za ty tři roky, co jsme tam už byli. Teď to bylo vlastně už po čtvrté. Takže pak proběhlo to společné foto a pak ještě Dona nabídla Janova evangelia všem a rozdal se jich 14. Takže
podepisovala potom. A byli tam, všichni se těší na Donu a Davida ne za příští rok, ale zvali i nás s Jiřinkou, kdy tam taky každoročně jezdíme a jsme součástí toho příběhu vlastně, tak tři z těch rodin vlastně pozvali osobně i nás a tak, jak tam bylo řečeno, jak tam Dona řekla, my všichni, kdo jsme tam na tom setkání byli, tak všichni víme, že to nebyla náhoda, to setkání. A tak lidi zůstali opravdu v bázni a v úžasu nad tím co Bůh dokáže udělat. A otevírají svoje srdce víc a víc. Tak to je taková krátká zpráva z naší trhlické misie. A už jsme přemýšleli o názvu první trhlická nepomucká církev a podobně. Jak vznikaly ty církve ve Spojených státech, že když se tam osidlovalo, tak první baptistická říkala podobně, tak tady by mohla být první trhlická. A chvála Bohu za to, co dělá. Nepomuk, je to u Nepomuku, vlastně necelá hodinka od Plzně. A tak. Takže to osvobodili Američani. No, tu oblast, oni jsou na to taky hrdý hodně, že vlastně ve válce byli osvobození Američanama, takže mají tam moc rádi Američany. A tak tam vždycky vřelé přijetí. Takže přímo začneme tím videoklipem, prosím, jestli bychom mohli zatemnit. Tohle video představuje naše hosty a to, co v Africe dělají. Takže uvidíte, David Donovan jsou celoživotně misionáři v Jihoafrické republice. Oni dokonce tam měli svatbu a žijí tam celý svůj život, takže... Until they get it fixed, I want to just say what a pleasure it is to be back with you here today. A než to tam teda spraví, tak já bych chtěla říct, že je to velká výsada být s vámi tady. You've become so much a part of us. Jste velice, velice moc součást toho, co my děláme, nebo nás samých. And I still know that it was a miracle how God brought us all together. A pořád jsem přesvědčena, že to byl zázrak, jakým způsobem nás Bůh spojil dohromady. And I know it was God that led us to those people, those three links. I think that's how, am I sounding a better man? Už to vyslovuju líp, to slovo trhlík. Věřím, že Bůh nás tam k tomu přivedl. Jste připraveni? Okay, I'll talk more later. Ještě vám něco možná řeknu za chvilku. Jižní africká misie oslavuje 60 let existence. 60 let Boží přízně v Africe. Rozdávání Biblí. Trénink zakládání církví. Vyučuje maminka Hágová, oni tam jinak neřeknou než maminka, tak jinak naši studenti biblické školy. A modlitby za pomazání. Through people writing the Old Testament and so on. He tried to speak to people that way. Skrze and they would not listen. Písmo starého zákona se mu snažil promluvit lidem, ale oni neposlouchali. The written word. Neposlouchali to psané slovo. So God went even farther. A proto Bůh šel ještě dál a poslal svého syna, aby se jeho Boží syn stal živým slovem, aby ho všichni mohli poznat. Ale africká horlivost při modlitbách a přímluvách. Jdu do toho naplno z celého srdce. A
Páně. Poneseme svědectví ztracenému světu, aby skrze naše životy, skrze naše slova, naše srdce poznávali, jak je v písmu psáno, že v nás žije Ježíš. Náš starý život byl ukřižován. Novou církevní budovu. Požehnání prvního kamene. Už je nová budova, fáze 1. Služba dětem. Krmení potřebný. Služba bezdomovců. Tohle je služba přistěhovalců nebo cizinců. První pomoci nějakým. To je graduace biblické školy. Ten pastor Tajal ve stanové evangelizaci. Takové typické africké kázání. Tady zakoukala jejich služba novou troubu, sporák pro domov seniorů, pro domov důchodců. Tohle seminář pro páry, a pro manželské páry i slubence. Tohle jsou trhlíci. To byl ten rok 2013, který tam chyběl na začátku. Dcera pastora there you see just a tiny bit of what God is doing in South Africa. Teď jste viděli jenom malinký díl toho, co Bůh dělá v Jižní Africe. We found it such a privilege that God called us to work there most of our lives. A považujeme to za velkou výsadu, že většinu našich životů jsme tam mohli strávit a sloužit. And we wouldn't exchange his call for anything in the world. Tohle povolání bychom nevyměnili za nic na světě. And then it's been such a thrill how he's brought us here to the Czech Republic. Zároveň pro nás jsme takový jakoby nadšení, že Bůh nás přivedl do České republiky. Pastor Stan has already told you a bit what happened on Friday. Pastor Standa vám už něco trochu řekl, co se stalo v pátek. And I know it was God. A já vím, že to byl Bůh. You know, the Bible, Paul wrote to one of the churches, he said, I planted, Apollos watered, but it was God that gave the increase. Jedna z epištol Pavel napsal, že Pavel zasel, Apollos zaléval, ale Bůh byl ten, který dává vzrůst. We planted, I feel there. A já tak cítím, že jsme zaseli. Along with Pastor Stan and Sister Eugenia. Společně s pastorem Standou a sestrou Jiřinou. And now we need people to water. A potřebujeme taky teď lidi, kteří budou zalévat.
We're praying now that God will send someone to water that which has been planted. Že to zalévání jsou ty modlitby a taky, aby Bůh poslal někoho, kdo zaleje. It was such a privilege to present the gospel to these people. Bylo pro nás výsadou jako smět jim prezentovat evangelium. And I think how God uses things to bring his will to pass. A já věřím, že náš Bůh si používá určité věci, aby přivedl k věci k naplnění. When I think those people only accepted me because my name was Drilik. Myslím si, že ti lidi mě přijali a poslouchali, co jim říkám, především proto, že se jmenuju taky Trhlík, Trhlíková. And so they listened to me because they feel I'm their relative. Tak naslouchali, protože věděli, že jsem jejich příbuzná. And we saw open-heartedness there. A viděli jsme otevřenost srdcí. Of course, they don't hardly speak any English, so I can't talk like I want to. Samozřejmě, oni většina z nich nemluví anglicky, tak se s nima nemůžu tak popovídat, jak bych si přála. But one young woman came to me after the service. Ale jedna mladá dívka za mnou přišla po tom shromáždění, které jsme tam měli. And she tried to explain and thank me for what I said. A snažila se vyjádřit poděkování za to, za moje slova, za to, co jsem tam řekla. And I believe she was one of those that asked Jesus in her heart. A věřím, že nebo vím, že ona byla jedna z těch, kteří přijali Ježíše do svého srdce. So only God knows what has really been accomplished there. A jenom Bůh ví, co se tam všechno vlastně stalo. You know, forget about like Justin, he can quickly learn your language. Když si vzpomenu na Justina, tak on se dokázal rychle naučit váš jazyk. But forget about me learning it. Ale zapomeňte na to, že bych se to takhle naučila já. So it's up to you. Takže už to je na vás. To pray. Abyste se dál modlili za ty lidi. And who knows, maybe God will use one of you to go there. A možná si Bůh použije někoho z vás, abyste tam taky jeli. And lead these people into the deeper things of God. Aby mohli postupovat dál do hlubších božích věcí. Listen to the voice of God if he calls you. Takže následujte boží hlas, pokud vás povolá. And may God bless you real good today. Ať vás dneska mocně Bůh požehná. I'm so happy for each of you that are going to be baptized. Mám velkou radost ze všech z vás, kdo dneska budete pokřtěni. In Africa when we would have baptism services. V Africe, když máme jakoby křtěcí shromáždění. We generally know that they mean business and they want to go on to really serve Jesus. Tak to znamená, že ti lidé, kteří se chtějí pokřtít, tak myslí to vážně a skutečně vstupují na cestu, kdy chtějí sloužit Ježíši. So may God bless you. Ať vám Bůh požehná. And may God increase you more and more. A dává vám větší a větší vzrůst. And we love you so much. A moc vás máme rádi. Thank you for being here. Tak děkujeme, že jste i tady dneska. You are part of our family. Jste součást naší rodiny. Love you, love you, love you. Oh, hallelujah, hallelujah. It's so good to be here this morning. Je tak dobré být tady dneska s vámi ráno. I greet you with the love of Jesus. Zdravím vás Ježíšovou láskou. For there is no greater love than his love. Protože větší láska než jeho láska neexistuje. Amen. It's such a we've had such a good time with Pastor Stan and his wife. Měli jsme moc dobrý čas se Standou a s jeho manželkou. Visiting the Trilliks. Při návštěvě Trhlíku. Keep them in your prayers. Modlete se prosím za ně dál. I think there were about 30 there, did we figure? About 30? Napočítali jsme, tak asi 30 jich tam bylo. Every time we go there, there's more and more. Pokaždé, když tam jedeme, jich je víc a víc. And we believe in God for a great harvest. A my věříme Bohu za velkou sklizeň. It was just over 100 years, 103 years that her grandfather, 112 years ago, her grandfather came from that area. Už je to 112 let, kdy její dědeček přišel z té oblasti. Went to the United States. Od Nepomuka a šel do Spojených států. He got married, he had a family. A tam založil rodinu, oženil se. And then the young ones got married. A ti děti se také oženili. And one day she was born. A jednoho dne se ona narodila. And she went back to visit. A ona se teď vrátila zpátky na návštěvu. God does amazing things. Bůh dělá úžasné věci. He is an amazing God.
On je úžasný Bůh. And the older that we, the longer we live. A čím více my žijeme, Don and I are more determined to serve him. Tak čím déle jsme tady, tím více jsme s Donou jakoby odhodláni a rozhodnutí mu sloužit. To give him everything that we can give. Jsme pevně rozhodnuti dát mu všechno, co máme. Have you ever missed the bus? Už se vám někdy stalo, že vám ujel autobus? You were too late? Že jste přišli pozdě na autobus? Or you missed the train? Nebo vám ujel vlak? You missed something because you were too late? Prostě jste minuli něco, protože jste přišli pozdě? It's happened to all of us. Asi se to někdy stalo každému z nás. Sometimes people come too late to catch the plane. Někdy lidé přijdou na letiště příliš pozdě a uletí jim letadlo. But there's one time we do not want to be late. Ale je jedna událost, na kterou nechceme přijít pozdě. And that is when God wants to do something. A to je tehdy, kdy Bůh chce něco dělat. When God wants to touch lives. Je to takový ten zvláštní moment, kdy Bůh se chce dotknout něčeho života. And when it's time for us to go to heaven. A je to taky ten čas, kdy odcházíme do nebe. We do not want to be late. Tak na to nechceme přijít pozdě. We do not want to miss what we're supposed to do, where we're supposed to go. Nechceme určitě minout to, co máme dělat a kam máme jít. Matthew chapter 7 verse 13. V Matouši 7:13. Talks about the broad road that leads to destruction. Se píše o takové té široké cestě, která vede do záhuby. How many take that road? Kolik lidí jde po té cestě? Many. Hodně. Mhm. But there is a narrow road. Ale pak existuje ještě ta úzká cesta. With a small gate. A tam mám takovou malou bránu. How many take that road? Kolik lidí vstupuje po té cestě? It says few. Tady se píše, že málo. Few take that road. Že jen málo lidí se rozhodne jít tou zkouženou cestou. And so we understand that it's easier to lose ourselves in the world and the things of the world. A tak z toho verše vidíme, že je to jakoby velice jednoduché, jakoby někde se zapomenout a ztratit se v těch věcech světa. The road through the world is an easy road. Protože ta cesta, která vede prostředkem světa, je taková jednoduchá cesta, široká. But the road that leads to heaven. Ale cesta, která vede do nebe, is easy to miss. Je jednoduché ji minout. It's easy to not find it. Je jednoduché jakoby ji nenajít. I do not know how many more times we will be able to come here and visit you. Já nevím, kolikrát ještě budeme moct být schopni sem přijet a navštívit vás. Because life is so uncertain. Protože lidský život je tak nejistý. We do not know tomorrow. Nevíme, co bude zítra. So as I speak today, as Donna was speaking today. A tak když dneska k vám mluvíme a i když Donna k vám mluvila. I'm speaking from my heart. Tak otvíráme svoje srdce, mluvíme ze srdce. I'm speaking from my head. Nemluvíme z hlavy. I'm speaking what I believe God wants me to give you. A promlouvám to, co věřím, že Bůh mi dává pro vás. That God is moving. A věřím, že Bůh by his spirit. Jedná svým duchem. Jesus is doing a work in people's lives. Ježíš dělá svoji práci v lidských životech. And we want to be there. A my tam chceme být. When Jesus is working. V tom okamžiku, kdy Ježíš něco dělá. We do not want to be those who miss it. Nechceme asi být ti, kteří to minou, kterým ujede ten vlak v tu chvíli. There's an interesting verse found in 1 Corinthians chapter 15, verse 6. V 1. Korintském 15:6 je zajímavý verš. 1 Corinthians chapter 15 verse 6. 1. Korintským 15:6. Says that before Jesus ascended into heaven. Tam se říká, že ještě než Ježíš odešel do nebe. He appeared to more than 500. Že se zjevil více než 500 lidí. It must have been a wonderful time. To musel být úžasný čas. More than 500 people saw the risen Jesus Christ. Přes 500 lidí vidělo vzkříšeného Ježíše Krista. Wonderful. Úžasné. You and I also experienced the risen Christ. Ty a já jsme také zažili reálně vzkříšeného Krista. As his spirit comes in and touches us. Ve chvíli, kdy Duch Boží přišel, přichází a dotýká se nás a naplňuje nás. And then when you look at Acts chapter 1. A když se pak podíváte do Skutků 1. Verse 15. Do verše 15. Jesus before he ascended to heaven.
Tak Skutky 1:15, Ježíš než odešel do nebe. He told his followers, do not leave Jerusalem. Tak řekl svým následovníkům, neodcházejte z Jeruzaléma. Until you receive the power of the Holy Spirit. Než získáte moc Ducha svatého. Acts chapter 1 verse 15, how many? How many were there in the upper room? Víte, kolik lidí bylo v té horní místnosti? Does this talk about 120? Ano, je tam psáno, že jich bylo asi 120. That's a good number, isn't it? To je docela dobrý zástup, že? About 120 were there when the Holy Spirit came down. Asi 120 jich tam bylo ve chvíli, kdy Duch svatý přišel a sestoupil. And the church of Jesus Christ was born. A narodila se Ježíšova církev. 120. 120 jich bylo. Where would you like to be? Kde byste rádi byli? Would you like to be with the 500 who saw Jesus and saw him in one place and saw that he was alive? Chtěli byste být jedni z těch 500 jakoby pasivních pozorovatelů, kteří teda viděli vzkříšeného Ježíše? Or would you like to be with the 120? Nebo byste radši byli s těma 120? To receive the power of the Holy Spirit. Jste přijali moc Ducha svatého. Well, we can be in both places through the Holy Spirit. Tak díky Duchu svatému my můžeme být na obou místech. But the sad thing is, out of 500, only 120 went to the upper room. Ale smutné je, že z těch 500 lidí jenom 120 šlo do té horní místnosti. Which leaves about 380 never made it. Čili nějakých 380 tam nedošlo do té horní místnosti. Something went wrong. Něco se pokazilo. You know, something happened. Něco se stalo. Like it happens to us. Tak jako se to děje i s námi. We start in the morning, we have a plan for the day. Ráno se probudíme s nějakým plánem, který máme na ten den. Then a situation comes and it changes our plan. Pak do toho vstoupí nějaká situace, která změní náš plán. So we do not finish like we planned. A tak ten den neskončí tak, jak jsme si ho naplánovali. What I am urging us today is this. A já nás chci jakoby burcovat k tomuto. Please do not miss. Prosím, nemiňte. What Jesus wants to do in your life. Nenechte si ujít to, co chce Ježíš udělat. Do not miss the plan that God has for you. Nenechte si ujít plán, který má přímo pro vás. Do not let that world out there deceive you. Nedovolte tomu světu, který je tam venku, aby vás jakoby zlákal podvodem nějakým. I see young people here today. Já dneska tady vidím mladé lidi. Yes. About what 50 years ago? Asi před 50 lety. I was your age, some of you. Jsem byl ve vašem věku. And I gave my life to Jesus. A tehdy já jsem vydal svůj život Ježíši. At first I did not want Jesus. Víte, nejprve jsem nechtěl Ježíše. I had other plans. Měl jsem jiné plány. But then God spoke. Ale potom Bůh ke mně promluvil. And God put his finger on me. A vložil na mě svou ruku. Have you felt somebody's finger on you? Nebo svůj prst, říká do slova. Somebody coming behind you? Už jste někdy pocítili, že někdo touching you to get your attention? Že někdo vám zaklepal prstem na ramena, aby získal vaši pozornost. God touched me with his finger. Tak Bůh takhle mě poklepal a aby získal mou pozornost. And said, I have a plan for you. A řekl mi, já mám pro tebe plán. The only answer I could give was yes. A ta jediná odpověď, kterou jsem dokázal říct, bylo ano. Please hear me today. A prosím, we have only one life to live. Prosím, naslouchejte mi dnes. Máme jenom jeden život. Young man, young woman, you have only one life to live. Mladí muži, mladá žena, máme jenom jeden život, který můžeme we žít. We do not believe in reincarnation. Protože my nevěříme v reinkarnaci. It's not there. It's not in the Bible. O tom se tam v Bibli nepíše. It's not God's plan. To není Boží plán. God's plan is when this life is finished. Boží plán je, že ve chvíli, kdy tento život jeden skončí. He promotes us to heaven, to a better life. Tak budeme povýšeni do nebe. Budeme povýšeni do lepšího života. Here we have this planet Earth. A tady máme planetu Zemi. But one day we will have the whole universe to explore. I don't know what God plans. Ale jednou budeme mít celý vesmír na prozkoumávání a neznám Boží plány, co všechno Bůh plánuje. But God put that universe there for some reason. Ale ten vesmír tam Bůh prostě zavěsil pro určitý. Anybody like to explore it? Pro určitý záměr. Někdo z vás byste rádi to prozkoumali, co tam všechno je? God has a life for us. A víte, Bůh pro nás má svůj život. But it is so easy to lose focus of what God wants. Ale je velmi jednoduché ztratit zaměřenost na to, co Bůh pro nás připravil. We have a world out there and a ruler in that world. Protože tam venku je svět, který má svého vládce. His name is the devil. Jeho jméno je Satan, Dábel. He's got a whole bunch of
His government that's ruling this world. Má celý takový vládní systém a spoustu spolupracovníků. But there is one power greater than the devil. Ale je jedna moc, která je mocnější nebo silnější než ďáblova moc. A to je Boží moc. God's power. To je moc našeho Boha. One day God's going to just take us and bring us into his presence. A Bůh nás jednoho dne vezme do své přítomnosti. And make a new heaven, a new earth. Stvoří nové nebe a novou zemi. But let me show you how easy it is to miss it. Ale chtěl bych ukázat, jak jednoduché může být to minout. Paul writes these words. Pavel píše. Well, let's look at what Jesus said in Matthew chapter 9 verse 17, verse 37. Matthew chapter 9 verse 37. Takže v Matouši 9:37 si přečteme Ježíšova slova. Matthew 9 verse 37 where Jesus said the harvest is great. Kdy Ježíš říká jakoby sklizeň je veliká. Žeň je veliká. And how many workers are there? A kolik máme dělníků k dispozici? How many workers? Kolik je dělníků? Are there many? Je jich hodně? No, there are few. Ne, je jich bohužel málo. So the few found the purpose. Je to málo z těch, kteří skutečně to bring in the harvest. Našli ten plán pro svůj život, aby přinášeli sklizeň. Jesus was talking about the harvest of souls. Protože Ježíš tady mluví o sklizni duší. Most of the people missed it. A vidíme, že většina lidí to minula. They're missing it. Většina lidí to míjí. You can imagine how the farmer is so excited to have his farm. Můžete si představit, jak je nějaký zemědělec nadšený z toho, že má tu farmu. He's excited to see the corn growing. A už vidí, jak mu vyrůstá kukuřice. And all the crops are growing good. A veškeré to obilí vlastně dobře roste. But what good is that? Ale k čemu je to dobré? What good is the corn? What good is that harvest? That those crops? K čemu je ta kukuřice, no to prostě to ta úroda obilí? If it is not harvested. Pokud nebude sklizena. What good are people's lives? If they miss the purpose of God. K čemu jsou dobré lidské životy, pokud nenaplní nadpřirozený dokonalý Boží plán? And so I challenge us today. Tak chci vás vyzvat dneska. Be those laborers that are busy to bring in the harvest of souls, bringing people to Jesus. Buďme těmi dělníky, kteří jsou v plné pracovní pohotovosti k tomu, aby přiváděli další lidi k Ježíši. Luke chapter 17. V Lukáši 17. Verse 12 to 19. Verš 12 až 19. Is the story of 10 lepers that stood afar off one day. Tam je příběh těch 10 malomocných, kteří stáli opodál. As Jesus was coming, zatímco Ježíš procházel kolem. At a distance the leper said, please have mercy upon us. A jeden z těch malomocných říká, Ježíši, pane, měj se mnou milost. And Jesus told them to go and show themselves to the priest. A Ježíš jim říká, jděte a ukažte se kněžím. Because only the priest could declare that somebody was cured of leprosy. Protože pouze Ježíš mohl jakoby prohlásit, že někdo byl vyléčen z malomocenství. And does it say here that while they were going, they were healed? A píše se tam, že zatímco šli, tak byli uzdraveni. And then what happened? A co se stalo potom? What happened as they were walking and suddenly they see the leprosy is gone? Co se stalo, když šli a najednou si všimli, že ta lepra je pryč? What happened? What happened to one? Co se stalo? One came back to thank Jesus. Pouze jeden z deseti se vrátil zpátky, aby poděkoval Ježíši. Are you getting a picture? Rozumíte tomu, co chci dneska vyjádřit? Co chci out of ten, one came back. Z deseti lidí jenom jeden se vrátil. And fell at the feet of Jesus and thanked him and praised him. Aby padl Ježíši k nohám, aby mu poděkoval, aby ho chválil. What did Jesus say? A co řekl Ježíš? Jesus said there were 10. A Ježíš říká, co pak vás nebylo 10? Where are the other 9? Kde je těch zbylých 9? And we ask the question today, what happened to the 9? A my si můžeme taky položit tu otázku, co se stalo s těmi 9? This is what I think. Víte, já si myslím, že se stalo tohle. I think the 9 were anxious to get back, you know, and have the priest say they're cured. A já myslím, že těch 9 už se těšilo, že půjde k tomu knězi a že kněz si prohlásí za zdravé. And then the 9 can start living again, living. Aby mohli zase začít žít.
That's what they want to do. They want to live. Chtěli prostě žít dál. They want to enjoy life. Chtěli si užít života. But one chose to be different. Ale jeden z nich se ukázalo, že byl jiný. That one came back. Ten jeden se vrátil. And thanked Jesus. A poděkoval Ježíši. And Jesus told him, go in peace. A Ježíš mu říká, jdi v pokoji. You are healed. Jsi uzdraven. That one received a word. Ten jeden přijal dostal slovo od Ježíše. That the other nine did not receive. Dostal slovo, jako které nad ním bylo promluveno, které, he received a promise from Jesus. Které těch ostatních devět nedostalo. Dostal slib od Ježíše. Can you see that? Vidíte to? He received a blessing from Jesus. On dostal osobní požehnání od Ježíše. Because he chose, protože si rozhodl, to come back to Jesus. Přijít zpátky k Ježíši. It is as though he's saying to Jesus, you've given me a new life. Je to jako kdyby říkal, Ježíši, ty jsi mi dal nový život. Now I give that life to you. A tak já ti teď dávám ten nový život zpátky tobě. Is that what we can say when Jesus heals us of sickness? Je to, co bychom měli udělat, když nás Ježíš uzdraví z nějaké nemoci? When Jesus forgives us of our sins? Když nám Ježíš odpustí naše hříchy? Can we be like that one? Můžeme být jako ten jeden. And come and say, Jesus, abychom přišli a řekli, Ježíši, děkuji. Thank you for saving me. Děkuji za to, že jsi mě zachránil. Thank you for the blood you shed on the cross of Calvary. Děkuji za krev, kterou jsi vylil na Golgotském kříži. Thank you for forgiving my sins. Děkuji za to, že jsi mi odpustil moje hříchy. And now, Lord Jesus, a teď, Pane Ježíši, the new life that you've given me, ten nový život, který jsi mi dal, I give it to you, já ho dávám tobě, to live for you. A chci žít pro tebe. We don't want to be like the nine. Nechceme být jako těch devět. After Jesus has touched us, blessed us, abychom jenom po té, co nás Ježíš healed us, Ježíš se dotknul, požehnal nám, uzdravil nás. Now we just go to live our own life. Tak abychom jsme si šli po svém a žili si svoje vlastní are životy. You hearing me today? Slyšíte mě dneska, co tady říkám? There is a famous saying, existuje takové známé řečení. Only one life will soon be passed. Je jenom jeden život, který brzy odejde. Only what is done for Christ will last. A only what we do for Christ will continue. Okay? Jen jeden život, který brzy bude pryč. In other words, we have only one life to live. A bude se počítat jenom to, co žijeme pro Krista. And that life is very short. Čili máme k dispozici jenom jeden život a odneseme si sebou do nebe jenom to, co jsme udělali pro něj. It's a short life, isn't it? Je to krátký život. When you think how long people have lived on the earth. A když si pomyslíme, jak dlouho lidi už jakoby bydlí na zemi. All the years. Celá ta století, that this roky, earth has been in existence. Kdy existovala planeta Země. The few years that you and I lived, they are so few. V porovnání s tím těch několik málo let, které byly vyměřeny mně a tobě, je málo. But that saying says that what we do for Christ. Ale to řečení, oni to mají ve verších, říká, že co uděláme pro Krista. It does not pass away. Tak to nikdy nepomine. Because what we do for Jesus, to, co uděláme pro Ježíše, how we live for Jesus, to, jak žijeme pro Ježíše, giving our lives to Jesus like the one leper, jak svůj život dáváme Ježíši jako ten jeden malomocný, being like the 120 in the upper room, to, kdy budeme ostředověcí jako těch 120 v té horní místnosti, being those few laborers that go out to bring the harvest in, když budeme těmi několika málo dělníky, kteří půjdou a přivedou tu úrodu. When we do that, pokud budeme takoví, it is recorded in heaven. Tak to se zaznamenává v nebi. Are you ready? Jste připraveni? To live tomorrow? Žít i zítra. We're living today. Dneska žijem. It's easy to live today. Je jednoduché žít dneska. But tomorrow is coming. Ale přichází taky zítřek. Are we ready for tomorrow? Jsme připraveni na zítřek. Are we ready? To live for Jesus, give him everything that we can. Jsme připraveni dát Ježíši i zítra všechno, co máme. There's no better life than to live for Jesus. Neexistuje žádný lepší život, než žít I'm pro Ježíše. With this right now. A já tím budu už uzavírat. And you don't even have to put the verses on the board here, but a teď tam nemusíte ani promítat. In Acts chapter 4. Už tam nemusíte promítat ty verše, ale ve Skutcích 4. Tells us how the believers were so filled with love. Se píše o tom, jak moc byli učedníci naplněni láskou. And they began to help the poor believers. A oni začali pomáhat chudším věřícím. They began to sell things they did not need, properties they did not need. Prodávali věci, které už nepotřebovali. And they brought the money and gave it to the apostles. A přinesli peníze a dali je k dispozici apoštolům. So that could be given to help the poor people. Aby se mohlo dál pomáhat a pomáhat chudým lidem. The spirit of God touched people. I ten duch Boží se tam dotkl lidí. To sell. Aby něco prodali. And to give it all.
aby to všechno dali. For the poor. Na chudé. Give it all to Jesus. Aby to všechno dali Pánu Ježíši. One of those who gave it all was Barnabas. A jedním z těch, kteří dali vše, dali i sami sebe, byl Barnabáš. And when you read the name Barnabas, a když budete číst to jméno Barnabáš, the book of Acts, tak v celé knize skutků he became a fellow worker with Paul. Vidíme, že se z něj stal spolupracovník Pavlův. He was used in the ministry. Byl používaný ve službě. He learned to be obedient to the Spirit of God. A naučil se být poslušný Božímu duchu. To give it all. Aby to všechno vydal. When you come to Acts chapter 5, a když přijdeme do skutků 5, it is not so good there. Tak tam to není tak dobré. We read of a husband and wife. Čteme tam o manželském páru. By the name of Ananias and Sapphira. Jménem Ananias a Safíra. They sold the property. Oni taky prodali pole. And they brought money to give to the church. A přinesli peníze, aby je dali církvi. The only problem was. Jenom jeden problém byl. They kept back something for themselves. Že si jakoby ulili něco stranou. It's there, Acts chapter 5, beginning of verse 1. Čteme to tam od verše 1. And you go through the next 2, 3, 4, 5 verses. Když si pročteme těch prvních 5 veršů. They pretended to give it all. Tak ta pointa byla v tom, že oni jako falešně předstírali, že dávají všechno. And the Spirit, the anointing of the Spirit upon Peter. A ten duch Boží, který byl na Petrovi. Caused him to look at this man Ananias. Způsobil, že Petr se dívá na Ananiáše. And look at what Ananias was giving. A dívá se na to, co přinesl. He asked Ananias, is this all the money you got? A říká Ananiáši, je tohle to všechno, co máš? And Ananias lied and said yes. A Ananiáš lhal a řekl ano. Because he and his wife had already planned to keep back some of the money. Protože s manželkou si předem naplánovali, že si něco dají bokem. And Peter says, why have you lied to the Holy Spirit? A Petr říká, proč jste lhali Duchu Svatému? And when he heard that, when Ananias heard that, he fell dead. A když to slyšel, tak padl k zemi, mrtvý. 3 hours later, his wife comes. 3 hodiny později přichází jeho manželka. It's a sad story. They're not even coming to church together. Je to smutný příběh, víte, je vidět, že oni ani nechodili společně do církve. She's coming 3 hours later. Ona přichází na shromáždění o 3 hodiny později. I believe most husbands and wives come at the same time here. Věřím, že tady většina manželů přichází společně. Husband does not come at 10 o'clock, the wife comes, you know, at 11 o'clock. Není to tak, že manžel přichází v 10 a manželka až v 11. She came 3 hours later. Ona přišla o 3 hodiny později. Peter asked her, is this what you sold your property for and you say you're giving it all? A Petr říká, za tohle jste prodali to, co bylo vaše a říkáte, že to je všechno? She lied, she said yes. A ona lhala a říká ano. Peter said, the feet that carried your husband and buried him. A Petr říká, ty feet are at the door. Nohy, které odnesly pohřbít manžela, they're gonna carry you out. Tak vyvedou i tebe. And immediately she fell dead. A ona okamžitě zemřela. They carried her out and buried her. A odnesli jí a pohřbili jí. What I'm saying is this. A to, co se snažím říct, je tohle. When we are told, when the Spirit of God speaks to us to give something. Když Bůh k nám promlouvá, abychom něco dali. To give something to the Lord. Abychom něco dali Pánu. Whether it's our time, whether it's our lives. Ať už je to náš čas, náš život. And when the Lord wants us to give all. Když Pán nám řekne, chci, abys mi dal všechno. That's what we need to do. Give it all. Pokud Pán řekne všechno, to potřebujeme udělat, dát všechno. As I said. Jak jsem řekl. In Acts chapter 4. Ve Skutcích 4. The Holy Spirit was telling people to give it all, sell and give it all. Ve Skutcích 4 tam bylo taková situace, že Duch Svatý jakoby půdil lidi, aby dali všechno. That was the only reason to sell any property. A jen proto, že k tomu byli vedeni, tak not to keep it for themselves, but to give it to the church to help the poor. Že prodávali část svého majetku, aby to dávali těm chudým. And the Spirit of God comes upon you and me. Právě proto to dělali. A když Duch Svatý přijde na mě a na tebe, to give everything of our lives to Jesus. Abychom všechno ze svých životů dali Ježíši. Give it all to Jesus. Abychom všechno dali Ježíši. Don't keep anything back. Tak si nezadržujeme nic zpátky. And so Ananias and Sapphira, they were disobedient. Ananias a Safíra byli neposlušní. They did not live very long. Dlouho nežili. It's a sad story. Je to smutný příběh. Please, let us be givers. Prosím, buďme. Let us be those that do what the Spirit of God says we need to do. Buďme dávači, buďme ti, kteří dělají to, co Duch Boží nám řekne, že máme udělat. Buďme jako Barnabáš. Give it all. Který byl štědrý a dal vše. All of our lives we can give. Dal celý svůj život. All of our love.
dejme všechnu celý svůj život, celou svou lásku. I'm not just talking about money. Já tady nemluvím o penězích jenom. I'm talking about what Jesus wants. Mluvím o všem, co Ježíš chce. Of your life. Z tvého života. Of you young men, young women. Z života vás mladých lidí, mladých mužů a žen. On vás chce celé. He wants all of us. Chce nás celé. Our love. Naši celou lásku. All of our faith, all of our trust. Celou naši víru, celou naši důvěru. Amen. Have you heard me this morning? Slyšeli jste, co jsem chtěl říct? Let us not miss it. Prostě jako nesmíme to minout. Let's not be those who never went to take the harvest in. Nesmíme patřit do té skupiny, která nikdy nešla, aby přinášela tu sklizeň. Let's not be like the nine lepers who when they were healed, they continued on with life. Nesmíme být mezi těmi devíti malomocnými, kteří prostě nepřišli k Ježíši zpátky. No thought for Jesus. Nepomysleli na Ježíše a šli si žít svůj život. Let's not be like most of those 500. Nebuďme jako většina z těch 500. Never went to the upper room. Kteří viděli vzkříšeného Ježíše, ale nešli do té horní místnosti, aby přijali Ducha Svatého. Buďme těmi, kteří najdou tu úzkou cestu a budou ty věci dělat. Kteří budou dávat všechno, co mají. Kteří udělají to nejlepší pro Ježíše. Protože vše, co dáváme Ježíši, tak ďábel do toho nemůže vstoupit a vzít to. All that we give to Jesus, vše, co my dáme přímo Ježíši, the world cannot take it away. Tak svět to nemůže vzít pryč. Oh, may God bless. Ať vás Bůh požehná. May God bless you. May I, can I pray with you? I'm going to ask Pastor Stan to pray. Můžeme se modlit? Já poprosím pastora Standu, aby se modlil. Father in heaven, thank you, Jesus. Otče v nebi, děkujeme ti, Ježíši, for the opportunity that we have. Za příležitost, kterou máme. To be your children. Abychom byli tvými dětmi. And to obey you. A následovali tě. Today, Lord. Dnes, Pane. We have heard about those. Jsme slyšeli o těch. Who did not give their best. Kteří jakoby nedali to nejlepší ze sebe. They did not do their best. Kteří nedělali to nejlepší. They were thinking of themselves. Kteří mysleli víc na sebe. And they failed. A proto selhali. They failed to bring in a harvest. Selhali v tom, aby přinesli sklizeň do obilnice. They failed to give it all as they were supposed to give it all. Selhali v tom, že nedali všechno, co měli dát. They failed to meet in the place where the power of the Holy Spirit was coming. Selhali v tom, že nepřišli na místo, kde přicházela Boží moc Ducha Svatého. I pray for apostolic church. Já se modlím za apoštolskou církev. I pray for the youngest to the oldest member. Modlím se za všechny od nejmladšího do nejstaršího člena. I pray for the visitors that are here today. Modlím se za všechny, kteří jsou tu dnes poprvé. That we will be obedient. Modlím se za to, abychom byli poslušní. That we will do what you want us to do. A dělali to, co chceš ty, abychom dělali. That we will be faithful. Abychom byli věrní. Because you promised, Lord. Protože ty si, Pane, zaslíbil. That if we take that narrow road. Že pokud půjdeme po té úzké holiness and righteousness. Cestě svatosti a spravedlnosti. That we will have life. Takže nám dáš život. Have more abundant life. A dáš nám život v hojnosti. Help us not to be like the many. Pomoz nám, abychom nebyli jako ti mnozí. Who take the broad road that leads through the world. Kteří se vydávají tou širokou cestou, která vede do světa. And it leads to destruction and death. Která vede do záhuby a do smrti. Let your anointing be upon this place. Ať je tvé pomazání na tomto sboru, upon na tomto the leadership of this church. Na vedení této církve. Touch each life here today. Požehnej a dotkni se života všech. Touch our young people here today. Dotkni se mladých lidí dneska. Touch our children today. Dotkni se dětí. In the name of Jesus. Ve jménu Ježíše. Bless each one, Lord. Požehnej každému jednomu. Help us, Lord, to do our best. Pomoz nám, abychom udělali to nejlepší. Help us to give our best. Abychom dali to nejlepší. And we give you the praise. A my ti vzdáváme chválu. In the name of Jesus. Ve jménu Ježíše. Amen. Amen. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much.